Nastal čas na další cvičení. V tomto cvičení se zaměříme na transformace. Budeme transformovat objekty zvířátek a vytvářet z nich takové umění moderní. Vytvoříme si soubor. Vytvořím soubor A4. Využijem obrázek. Využiju tady toho sokola. Přetáhnu si ho drag and drop. Můžeme vidět, že obrázek se sem nevejde. Jo, když budete chtít jít rovně, nebo vodorovně, tak musíte držet Ctrl. Nicméně obrázek si zmenšíme. Ctrl T, nebo přes nástroj škálování, si jej zmenšíme. Třeba na 150. Pak si ho přesuneme si ho zhruba na střed. Využijeme vodící linky. No, může to být zhruba, ale to si klidně jsme si mohli zvolit. Formát papíru. Na obrázek není symetrický, tak já to beru podle zobáku. A nyní si přejmenujeme obrázek Sokola na Sokol a vytvoříme si 4 kopie. Přes pravý tlačítko dáme duplikovat vrstvu. Bude Sokol 2. Přes pravým dáme duplikovat vrstvu Sokol 3. Přes pravým duplikovat vrstvu Sokol 4. A poslední pravým duplikovat vrstvu Sokol 5. Tak a nyní použijeme nástroj Ctrl T, označíme si vrchní. A s kontrolem zmenšíme objekt. Třeba takhle. Dáme Enter. Posuneme 4 a s kontrolem dáme o něco větší. Já si ty další vrstvy zatím schovám. Tak, přetáhnu vrstvu Sokol 3 nahoru, zobrazíme si ji. S kontrolem T, držíme kontrolem T, budeme zmenšovat. Jo, zase s kontrolem kolečko můžete zvětšovat monitor. Nebo respektive obraz na monitoru. Dále si vytvoříme dalšího. Dneska to budou takové hrátky. Opět s kontrolem. Jo, my jsme si... pardon. Jo, já jsem si to neuložil. Takže znova... budem držet kontrol. Kontrol plus se přibližu v editoru. A s kontrolem snižuji. Enter. A posledního sokola dáme navrch. Zobrazíme ho.
Tak a vytvořili jsme si takovouhle variaci. Já si teďka vytvořím složku, pojmenuju vršek. Já si ty vrstvy do ní můžu posunout. A můžeme vytvořit i duplicitu. Nyní já si vršek pojmenuji na spodek. A jakož abych nepracoval, abych nemohl, nebo mohl pracovat s celou skupinou, tak já si nám pravím, mám sloučit ve skupinu vrstev a tím nám vznikne jeden objekt. A to samé udělám u obou, takže jsme sloučili a mám z toho jeden obrazec. Já si kliknu na spodek, najdu si nástroj, nástroj transformace překlopení, nechám si, že chci vertikál, otočím obrázek, přejdu na nástroj přesun a s kontrolem posunem dolů. Tímto jsme dostali takovýhle obrazec. Samozřejmě, kdybychom si chtěli s tím i vyhrát více, mohli bychom třeba 1, 2, 3, 4 vrstvy si ještě nakopírovat a udělat třeba pravou část, pravou hlavu a i levou hranu hlavy. Také by to šlo. A já tím, co udělám, tak já si ty vodivé linky tady schovám. Máme vlastně první část. A uděláme si druhou část transformací, hrátek s nimi. A já si to tady zase sloučím do jedné. Tvoříme si další hrátky. Budeme, tentokrát si vezmeme někoho jiného, mohli bychom si vzít opičáka. Já si vezmu lišku a ukážu vám, jak z lišky vyrobit klokana. Máme převést. Vidět, obrázek je velký. Zase s kontrolem T zvětšíme, menšíme. Máme interpolaci lineární. A třeba na 100. Jo, když se vám takhle ho nebudete moc chytit, tak Ctrl T. Přetáhnete si ho. Hej, možností, jak to udělat, je více, ale já udělám jednu z nich. Tak já si použiju vodivou linku, kterou si nástrojem přesun vytáhnu z pravítka, zhruba na střed čumáku. Vyberu nástroj, přejmenuji si to samozřejmě na lišku. A vyberu si nástroj výběr. Mohl bych to udělat i nástrojem ořez. Také by to šlo a já si udělám nástrojem výběr. A se mi to nechytí, si vyberu jednu půlku, kterou Ctrl C, Ctrl V vytvořím. A teďka, takže to pojmenujeme to naleva. Lišku si přesuneme nahoru a vytvoříme druhou stranu, pokud mě to tady nechytí. Ctrl C, Ctrl V, ale přidat
Tam zveme pravá. Šlo by to udělat i nástrojem ořezem. Těch možností je víc. Lišku si schováme. Vypadá, že se nic nestalo. Nicméně bychom měli mít přesně takhle dvě půlky. Tak. A teďka co udělám, tak já kliknu na tu levou půlku první. A máme pravým a dáme duplikovat vrstvu. Nazveme to levá pravá. Použijeme nástroj překlopení. Chceme horizontální. Překlopíme s nástrojem pro přesun s kontrolem držíme. A pak si uděláme druhou část té lišky. Tu pravou část převedeme nahoru. Dáme duplikovat stejným způsobem. Pravá, levá. Opět nástroj překlopit. Nástroj přesun a s kontrolem držím. Tak, a tím jsme si vytvořili takového klokana trošku bydlookýho a dole takovou trošku vypadá to jako, že liška, co stojí jak panák. No. Samozřejmě bychom klidně mohli udělat variantu, teďka si vzít tu hlavu toho lišáka a udělat z ní to samé nebo to podobné jako s tím sokolem. Samozřejmě už známe tady trošku práci s barvama, tak já si vezmu ještě pozadí, dáme jenom trošku nějaký gradient. Gradient dáme do žlutá. Pak si vytvoříme ještě pravým duplikovat vrstvu a vytvoříme si druhý gradient, tentokrát si ho dáme obráceně. A dáme si barvu jinou, je odstín červené. A lišku tady můžeme tuhle smazat. Tvoříme si jednoho, druhého. Tím máme hotovo.